Díky moc za donaty, dámy a páni. Tak jdeme na online. Jinak, napište, čemu se věnujete a kolik vám je let, dámy a páni, ve volném čase. Čemu se věnujete a kolik vám je let? Napište to do chatu, ať aspoň víme, kdo se tady za lidi a tak. Hrám gymnastice, vole, nebo čemu, huben, hubnutí. 50 kronů Dafikos, podle přítelkyně, si nejlepší, já s ní souhlasím, tak nepřestávají být nejlepším. Pozdrav Solomouce, zdravím Olomouc, kámo, a ať se vám daří s přítelkyní, ať se vám daří. Ale stejně mě miluje víc než tebe. Děkuju moc, Dafikos. A 100 korun od Budryš, naposled si zabudnul prát s ním na GTA 5, Nick Budryš, okábro, sorry, omlouvám se. Omlouvám se. A to mám strašně moc, já nevím, bych si přidal. Tak ukažte, volejbal, hokej, fapping, jo no. Budryš 1987. Oká, díky Budryš, kámo, sorry, já omlouvám se. 14, cvičení, chcem. To aspoň, že se něčemu věnujete. Napsal někdo ničemu, vyšulini, tak vám dám přes píču. 12 základka. A čemu se věnuješ, jako víš to? Jinak hele, GTAčko bude fakt jenom tak do půl, jo? A pak půjdeme na pohodku, já ráno stávám, což je nezvyklý, já ráno stávám. A musím jet pryč, takže. Tak aspoň, že se k něčemu věnujete, něčemu. Vykundí výzdy, hubení. Aspoň, že se něčemu věnujete. Jak bych vám dal přes zadek. Přes piču. Přes piču bych vám dal. Tak, do postele určitě nejdu, ale jdu ven, protože mám svek. Střelba 13, rybařím, já taky. Kdo mám auto? Kdo mám auto? 40 korun od Sandman.cz. Ty vole, už to tady bude lítat. Vole, hej hoši, já se zase nebudu přidávat za donaty. Sandmane, díky moc, brácho. 5, 6, jo, ty jsi sub. Kurva, jakže se jmenuješ? Já musím vyjet GTAčka, mě se z vás pochčiju. Vydržte, hochu. Musíte, mě to zmizí prostě a já to si to nestihnu přidat, prostě hoši. Já si vás prostě nestihnu přidat, prostě, mě z toho mrdne. Mě z toho mrdne šulin. Tak a teďka frimy, nebo jakže. A už jdu hrát, už si vás přidám po streamu, když pošlete to. Kámo, napsal jsem ten nick, jak jsi mi ho napsal. Friml. No a dál, díky za dodaj doší. Ještě jeden, ten super super emotikon ještě vácky, ti napíšem na FB, odepíšeš aj mě nebo len slečnám. Jinak pozdrav Alessio, který dobí hodinové highlighty ve velké kvalitě. Alessio je kundibát, krade nám všechny věci. GTA, díky všem, Timo, díky všem za donaty. Kde mám auto, hoši? Řekněte mě, kde mám auto, pičo, nebo to tady rozpářu. Jdu si s někým pobavit, kdo kurva má moje auto. Kdo má moje auto? Ptám se. Který člověk ví o mým autě? Kurva, nikdo tady není. Kde mám auto, dámy a páni? Kde mám auto? Dej mě auto, pičo. Volám mechanikovi. Jo, dej mi auto. A jo, oni mi ho zabavili, ty vole! Oni mi ho zabavili! Pamatujete si to? Oni mi ho zabavili, ty kurdy! Jdu se zeptat tamhle ty paní. Dobrý večer, paní. Kam voláš? Krávo, bavím se s tebou! Tvoje jaký máš pakl, tyš. Ketko! Neviděla jsi moje auto? Bábo blbá, stát! Policie! Piču si, nevidíš mě! Vyřídím ho. Ježíši Kriste, si sedni na prdel, fety, ty vole. Jdu na policejní stanici si pro fáro, stát! Kam jdeš, teenagere, máš už být dávno doma, babko. Praskej mi udělat mrkvovej, vole, zelí. To byla dobrá hudba. Jedu si dámhle pro auto. Bílý auto na mapě, vidíte někdo? Jsem slepý jak patrona. Já ho nevidím. Já ho nevidím. Kde je bílý auto na mapě, hoši? Já jsem úplně kokot, je tady. 30 korun od smrce, Z15429. 150 korun. O, já nevidím Nick, ale vidím ten Mad Boss. LOL. LOL.
Díky za donaty, dámy a páni, jste šílený do píčí. Madboss, díky moc. Já si přidávám hlavně suby, jako. Jedu do piče, úhni bazerant. Už vím, kde mám auto, jedu si pro něj. Úhni piču si, co stojíš v protisměru! Bábo blbá. Vidíš hovno a... Ale nemáš dioptrie. Lol, lol, někdo po mně... I will fuck you up! Jdu jim to vysvětlit. Hey! Hey, do you hear me, bitches? Hey! Do you hear me? To je ten čurák. Sorry, potřebuji tvoje auto. Kurva, nemám náboje! Kde je ten zmrt? Támhle. Skundi ksichte, zajebanej! Pochcanej. No a máš po piči. Hlavně, že tady troubíš. Praskej. Praskej, to je moje. Piče, mám Batmobil. Jdu do hajzlu. Parchanti zasraný. Tady budete oškubávat dvou věci, vole. Vám dám štrůdl, ty vole, pečenej s olíněma. Hajzlové. Zrám. Zrám. Mě to vykoplo z auta! Nevěřím nikomu! Nevěřím nikomu! Jeď! Jeď! Pišo, jeď, co děláš, tak mě navluš! Ty kokotko, čo ti jeme, čo si jebnutý? 150 korun od Marek School, je mi 24 a hrám Airsoft hry a šukám. A hlavně sledujem tě, bro. Marku, díky moc, já totiž nevidím donaty nahoře. A 30 korun osmrt.cz, máš si pupek, díky moc, lol, tady... Skundinci, mě budete šikanovat, ještě mi přijď, ty vole, udělej ze mě palačinku, ty zasranci, zasraný. Dámy a páni, mě šikanujou. Díky všem za donaty, dámy a páni, jste šílený dneska. Nevím, co vám jebe s těma donatama. Nic, já musím se dostat pryč pro svoje auto a rychle. Rychle, rychle. Ty vole, tam se nevejdu do toho, to je vole, co to je? Ty to je jak vole na špagety. Marku, ves mě tam, co to je na mapě. Marku, ves mě na mapu, ves mě tam, kde to mám nalovat, ale... Kurva, co to máš za konzervu do piče? Ty vole, to ujíždíme tamhle třem Ferrari v takový konzervě, to se stane jenom pustej, to si kurva děláš, prdel! Ujeď mu ty pičo, než tady jdeš! Ty kokot! Co děláš? Co děláš? Kam jedeš ty pičo, prd? Dark Sky Wolf, vítej do rodiny, kámo, svaly, vítej tady, co dělá, on zmizel, díky moc, kámo, vítej do rodiny, to je debil, on zmizel, no jasný, vole, zmrde, budeš do mě kopat, všechny jsem vypl, pičo, daj do boucha, zdrav, what the fuck, ty skundy ksichte. Jdu si koupit hermelina na cputě do prdele, budeš s ním běhat po sídlišti. To ti říkám já. Karma no, trošku karma, do piče. Jedu pryč, musím být tajnej. Jedu pryč. Jedu pryč. Sorry brácho, tak tam jsem tě fakt neviděl. Jako tam jsem tě fakt že neviděl. Jedou po mně, musím rychle si pro auto, rychle. Rychle. Snapchat mám Fetipillow Real, Fetipillow Real, tak jak se píše Fetipillow a za to Real jenom. Dohromady. Zdravím tě, Nela Ducháčová. Musíme si rychle pro moje fáru. Tady stojíte, vole, tady jste na veřejným prostranství, tady se nestojí. Sorry. Jo no, já vstávám ráno, už se mi teď nablítí a musím k doktorovi, mi z toho úplně zlé, pičo, ještě mě tam budou šikanovat a tak. V kolik vstáváte ráno, napište do chatu, mě z toho teď nablítí už. To čo bolo, taky nevím, to čo bolo, ty kokot, dáky, ufon pojemaný, čo mu jebe. To čo tady stojíš na skútrový, kokotko? What? Viděli z toho, ten čurák má nějakou stabilitu moc. Lubíš má, nevím kdo seš. Pět, šest, já taky v šest, ty vole, mi na zeblití z toho. Když usnu ve tři, ty vole, už se vidíme, jak se zbudím v šest, ty vole, už teď...
co to bylo? Co to bylo? To byla bomba! To byla bomba! Že to byla bomba! Fakt jo, někdo po mě hází bomby! Kámo, někdo po mě hází bomby. Někdo po mě hází bomby! Někdo po mě hází bomby! Shut the fuck up! Ne to přeštu, brácho, 30 korun od vítěza. Fety, strašně rád sleduju tvoje streamy, dodám mají tu největší motivaci, dokáže mi povědět, děkuji ti za všechny mé kamarády, kteří jaký sledují, jsi bez Fety Family, díky moc, brácho. Díky moc děkuju. Shut the fuck up! Na mě mluví nějaký Španělové. Tady je moje auto. Ty cku. Dej mi to! Blazor, ty zasranej mrdáku, teď jsem si vyzvedl svoje fáro! Ty skundí pičusy. Tak to jste skurvili. MLG pičo! Mám toho dost. Korun od Vilček.cz, Fety, si nejlepší, pokračuj v tom, co děláš, ty tlustu prde. Brácho, děkuju moc za obrovskou podporu, ty vole, doufám, že budu pokračovat. Doufám, že to zvládnu, díky moc, brácho, moc si děkuju. Jedu do piče, zmrdí, mám mašinu, sedu na svoje auto. Zdrám. Piče, co fakt stane, jenom tlustým. Jdi do prdele. Nevěřím. Sorry, nevěřím nikomu, jsem sám, jsem vole, ten vole, jsem osamělej vole, ten, jsem osamělej Mohikán, pičo. Stylovíš, debile. Zdrám. Proč je tady voda, minule tady nebyla voda, jak mám jet po vodě? Shit. Ty vole, unáší mě prouty, pičo! Ty vole, zvedni mě! Pičo, unáší mě prout, dělej vylézek, jaká kanalizace! Běží za mnou nějaký plavec, skurvenej, hašek. Nevěřím mu ani slovo. Má nůž! Hajzle jeden zasranej! Běž lovit vodníky! S nožem tady budeš líst, ty vole! Schovám se tady, tady mě nikdo neuvidí. Tady, budu trubka. A, nějaký zmrt. Vystup si! Hoši, kurva, já jsem vodník, pičo, šikula. Se mnou nemůžete vyjebávat. Takže teď co udělám? Schovám se tady do kalu, že? Pičo, jsem plně zmatený. Musím to uplavat. Kamala manč, teda kamalára. Nic, musím nahoru. Hajzlové zasraný. Někdo po mně střílí. Tohle, tamhle týpek, bazeran. Všichni jdou po mně. Jsem vodník Česílko, pičo. Mám tě v prdeli. Kokotko pojebany. Vás tady vyrektuju všechny. Vy hajzlové, můžete mít kódy, jak chcete. Já jsem pro gamer. Tamhle vylezeš, dostaneš headshot hned v sekundě. Jdu, kurva, schody, největší nepřítel z Lusťoch. Skurvený schody, to je nejhorší smrt! Tyve, tady někdo má ohořelý auto, jaká palačinku, ty vole. Končíte, pičo. Hajzle! Karma activated! Pičo, týpek má normálně raketu! Tak to jo.
tak to jo, tady to jenom bouchá, ty vole. Jdu do piče, jdu do piče. Nevěřím mu. Pomoc! Pomoc! Ty kundo! Co to je, ty vole, tady střílí doma nějaký Terminátor, odvezte mě! On má stříhačku, pičo, odvez mě! Cože? On zmizel jak Copperfield! Čekuj, čekuj, ty pičo, čekuj, mám, ty pičo, nejde! Ty kundo! Kurva, co čumíš? A nemám náboje, kurva! No nic, dámy a páni, za 5 minut pojedem na pohodku, ať si usneme s klidem, ale tohle je šílený. Piče, vylezu si tady na to, budu tady sniper kempit. Někdo za mnou přijel, někdo je za mnou. Dobrý, dobrý, na střeše mě neuviděj. Budou si myslet, že jsem dole, ale já jsem na střeše. Aha, oni mají můj stream. Do piče. Jak si mám lehnout? Tam lehnu na střechu. Na co by byl passive mod, to by byl zevl. Ty pičo. Přeskočím to. Ty pičo, co děláš? Co se mě smějete, vy čuráce? On se mi vysmál ještě. Jako fail to byl, no. Jako fail to byl, no. Fail to byl, jako co si budem povídat. Fail to byl. Byl to dost fail, jako. Kurva. Čuráci, ještě se mi smějte. Tyva, krvácím z prdele, mám krámy. Tamhle na ten žebřík doskočím, dítě to jak Assassin's Creed. Běž, běž, les. A slyším za sebou nějaký vrtulník, nedělá mi to dobře moc. Já nic, já jsem to nevyloupil, tu koblihárnu, fakt to je hoší. Ještě jednou si budu čistit, kam jsem jako běžel. Ještě jednou si budu čistit, ty vole. Tyva, tady jsou všude fízlové, co je. Já nic. Tady je toho šidný. Niky 285, vítej do rodiny, nevím, jestli to je Niky. Potřeboval by prohnat kolem blok. Nevím, jestli to je Niky jako holka, nebo Niky jako týpek, ale díky moc, vítej do rodiny, moc si toho vážím. A přišlo 30 korun od... Hned to přeštu, já to nevidím, já se omlouvám, hned to přeštu. No. Hey, I need to cooperate, guys. I need to help. Okay. I need help, guys. I'm really important in this hra. Guys, do you understand? Vodkok. Vodkok. I'm Keporkak. I'm Keporkak. Do you like marihuana? Jasný, do you like marihuana? I like marihuana because Tijuana shot me na bambana. Letí ho po mně zmrdí, schovám se tady do toho útulku. Schovám se tady do toho útulku, pičo. Tady k těm krabicím. Co tam mluví nějaký Aine Šunce, drž piču. Schovám se tady za kopec, tady mě nikdo nenajde, nikdy. Něco slyším. Nějakou motorku skurvenou. Zrám! To z těch 30 korun bylo Dark Skywolf, Zarfet, já jsem tě sledovat asi před týdnem a už s tím nejde přestat, získali a říct dnešná do pokračuju. Dark Skywolf, díky moc. What? To je ten zbrd, co mě zabil!
Ty pičo, ještě mě usmaží koule, já ho jdu odstranit. Ne! Ne! Ty pičo, ho odsadu, dívej. Já se nemůžu trefit, já se nemůžu trefit. No to přišlo, já se nemůžu trefit. Ty jsi ho rektnu tady z... Hned to přečtu, brácho. Hned to přečtu, brácho, ten další donate, já ho nevidím, on se to posouvá špatně. Shut the fuck up, pičo. Ty vole. Ježíši Kriste. Už se vařilo, už se... Ten týpek skončil. Skončil, teď mu ukážu svůj, vole, aim. Čekuj to. Čekuj to. Já nemám bazuku, musel bych ho jet koupit, ale čekuj můj aim. Kurva, než mě uvidí, ty pič! Ty čurák! Teď ho dám, teď se fakt cítím. Teď se fakt cítím. Teď se fakt cítím. Teď se fakt cítím, že to dokážu. Kde je ten mrzák? Ježiš, ty pičusy! Jdeme do něj. Já ho musím trefit, já to musím dát. Já ho musím reknout ze země, toho parchanta. Kde je, tam? Ty se to nejdi! Ty se mu trefím! On má kony! Kámo, viděli jste, jak jsem ho měl na mužce. Já jsem ho měl na mužce nejvíc toho zmrda. Ty vole. Teď jsem rozčilenej. To by bylo MLG jak piča na video na YouTube. Kde je? Jako... Jednou to zkusím a jdem na pohodku. Ať můžeme usnout u pohodky, já se tady nebudu rozčilovat. Bys nezakop! Ne, nestřílej po mně! Proč? Střílím po všech! Všechny vás vypnu, nevěřím nikomu! Double kill! Ty pičo, jakej Terminátor proti mě jede! Tady. Tady to je nebez... Tam je ten hajzl! Tam je hajzl v té stíhačce! On je tam v té stíhačce! Pičo! Ty pičo! Ty pičo! Pičo! Což? Já ho musím dát! Hoři, pochčí mě, pochčí mě! Co to je kurva za spam, proč to najbot neklinuje? Jo, tady nahoře si ho vysnajpím. Čekuj! On má kody! On normálně sedí dole, on má normálně cheaty, ten bazerant! Nikdo ho nemůže sundat, on ani nelítá! Ty čuráku s nožem mě chceš dát, jo? Tak to ti nevyjde. Nikdo po mě střílí, musím se schovat! Ježiši... Kriste. Ta stíhačka je nějaká nesmrtelná, že jo? On má nějakou... On má nějakou ne... To je zmrt... Ježiši fety, ty vole! Stane jenom tlustý.
Tak jestli se tam jdou zapnout koudy, tak si to... Pičo, jděte do prdele, to jsem nějaká trinity, pičo. Zmrdí. Kurva hajzlové. No nic, dámy a páni. Já musím jít za chvíli taky, takže... Si dáme pohodku. Bylo to docela akční dneska. Bylo to dneska docela akční. Takže... My jdeme na pohodec s ostatníma lidma. Ostatní, co jdete spát, přeju vám nejhezčí noc. Dobrou, dámy a páni, díky moc. A my si dáme pohodku, pokecáme a pustíme si krásnou hudbu. Takže pokud chcete usínat u streamu, usínejte u streamu. A 30 korun tady máme, krásný chod pese. Pesa mačka 7, fety dám si na tebe jako obliju v Anglicku, hádám ti dvacka pomůže, díky moc děkuju a užívej Anglicko. Tak jo, jdeme na to, dámy.